Tentokrát se v našem kočičím seriálu zaměříme na dvě plemena, Mainku a Britku. Petře, proč právě tato plemena? Tak já jsem jim bral z toho důvodu, že se jedná o dnešní době velice oblíbená plemena a jedná se skáko o nádherné kočky, tak to je ten hlavní důvod. Tohle je Mainka, neboli mívalý kočka. Ano, je to mainská mívalý kočka. Už ten název napovídá, že se jedná o kočku ze Severní Ameriky, pochází ze státu Maine, je to vlastně stát nad New Yorkem a jedná se vlastně o kočku, která dříve hlídala statky a podobně, takže je to opravdu velice dobrý lovec a používal se právě na lov myší. První záznam, který o této kočce máme, tak je z roku nějakých 1860, kdy byla poprvé vystavena na výstavě v New Yorku a od té doby se vlastně chovala, šlechtila, ale její obliba nějakým způsobem moc nevzrůstala. A naštěstí se nějakých, myslím, že to bylo nějak v roce 1976, tak opravdu místní chovatelský spolek se o to postaral, aby vlastně ji znovu přešlechtil a stal se z ní opravdu velice oblíbené plemeno. Bylo to uznané plemeno a od té doby vlastně její obliba vzrůstá a to jenom nejen v Americe, ale i v Evropě, v Čechách. Čím se přesně vyznačuje? Je opravdu velká, tak to je možná její hlavní rys. Tak jedná se o jedno z největších plemen na světě, které vůbec máme. A obecně se jim říká nižní obři. Jsou to opravdu krásné velké kočky. Tam třeba dospělý samec může dosahovat úplně v pohodě třeba 10-12 kg, což už je opravdu hodně. A takže to je takový jeden z hlavních jejich rozpoznávacích rysů. Dalším rysem je samozřejmě nasvalené tělo, má poměrně vlastně širokou základnu uší, které jsou vlastně vzpřímené a na koncích jsou vlastně chumáčky chlupů. A dalším takým znakem je to, že vlastně má velice hustý ocas, a proto si říká mívalý kočka, protože opravdu každý mýval by to mohl závidět. To je tak. Jakou má taková kočka povahu? Je to, jak jsem říkal, nižní obrem. Je to úžasná kočka, která se hodí k dalším kočkám, k dalším domácím mazlíčkům, ke psům. Opravdu je vhodná opravdu i dětem třeba, protože ta kočka si ráda hraje. A ta hravost jí vydrží do dospělosti, opravdu do vysokého věku. Takže to, že děti se rádi hrají s kočkami, kočky se rádi hrají s dětmi, takže je to opravdu ideální parťák a hodí se právě i k dalším zvířatům. A důležitá je taková ta socializace, aby proběhla samozřejmě co nejdříve, to je ideální. A rozumí si i s Britkou? A s Britkou si rozumí určitě. Tady to je vlastně tato domácnost je toho důkazem, protože v této domácnosti že je právě skupinka mainských mívalých koček a Britka. Petře, a jaká je povahově právě Britka? Tak je to aristokratka. Opravdu hodí se k ní název, nebo to je její jméno, protože to je britská, britská krátkosrstá. A je to o tom, že ona ne úplně s každým se hnedka kamarádí. Tady vlastně tato krásná kočka je to důkazem, že když jsme přišli, tak samozřejmě byla schovaná, vykukovala, zajímalo, co se tady děje, ale že by úplně nás přišla přivítat, to zase ne. Takže jedná se o velice klidnou kočku, míru milovnou, opravdu snáší se velice dobře s dalšími členy domácnosti, nejen s tím lidskými, ale i se zvířaty, se psy, ale není to žádná vtíravá kočka. To znamená, že ona má ráda svůj klid, někde si třeba vyleze na schody, na skříň, bude pozorovat a to je pro ně typické. Je náročná péče o ní? Není náročná, proto je tak oblíbená. A jde o to, že ona má vlastně velice hustou srst s hustou podsadou, kde je velice dobré i třeba jednou za týden za 14 dní můžeme kartáčovat. Je to z toho dobré, aby jsme třeba neměli všude chlupy. A jinak vlastně o ní se moc starat nemusíme. Je to velice houževnaté plemeno, to znamená, že ona může chodit vlastně i ven, nevadí zima, teplo, opravdu v zimě bude úplně v pohodě, protože má velice hustý kožich. A celkově je to zkrátka kočka, která není nějakým způsobem náročná na chov. Liší se nějakým způsobem strava u těchto dvou plemen? A dalo by se říct, že ne. Tam třeba by se mohli potom zohlednit třeba věk a třeba i ten fyzický stav. Jestli třeba kočka nemá nějaké zdravotní problémy, to pak můžeme rozlišit, ale jinak si myslím, že to může být úplně stejná strava. Mm-hmm. A když jsme třeba v práci, vystačí si kočky sami nebo jim musíme se sami postarat o zábavu? Tak vystačí si sami. Ono většinou celou dobu, co my vlastně jsme pryč, jak oni spí nebo se věnují údržbě srsti a nebo si právě hrají. Takže nemusíme se bát, že by nějakým způsobem strádali. Takže potom, když potom přijdeme domů, zarachotíme klíčima, tak pro nás vítají, jsou rádi, že tam jsme, ale jinak si vystačí sami a může to být klidně i na delší dobu. Třeba na víkend, když jsme pryč. Není problém. Musíme zaručit, aby měli dostatek vody, aby měli dostatek krmiva a oni se postarají sami o sebe a budou spokojené. Já jsem někde četla, že ta mainská mívalý kočka má zajímavý vztah k vodě. Co je na tom pravdy? Ano, jsou jedinci, kteří opravdu vodu mají velice rádi, dokonce se do ní klidně i vrhají, třeba při lovu a podobně. A oni vlastně i zkouší tu tlapku na tu vodní hladinu. Dokonce někteří jedinci používají tlapku jako takovou nabíračku, oni opravdu dají tlapku do vody a nabírají si vodu tou tlapičkou, dokonce takhle můžou i třeba žrát. Petře, já ti moc děkuju a příště se podíváme na další kočičí plemeno se vznešeným názvem Sphinx.